Ty vole. Jo no, já se snažím, prosím, vás, za to nejste placený, paníko. Já na to nejste placený, paníko, já bych se na mě tady křičela. Já vole, jsem rád, že to zvládám. Ty tě vybrám, tyjo. Pojď. Dej zeda. Jo, jsou v kůle, možná, ale. Tak ty dáš kompeťák, když tu s tebou mluví. No to je postura, slečno. Halo. Pomidu. Dobrý chvílečko.